Dobrý den, tak dneska si ukážeme, jakým způsobem aktualizovat Horus. Soubory ke stažení jsou u našich objednávek a teď si podíváme, jakým způsobem postupovat k aktualizaci. Je to velmi jednoduchý, popis je v manuálu pro FirstSky OS, ale my si to radši projdeme teď pomocí tohohle videa. Takže stáhneme si ten archiv, tady máme firmware 1.2.15.zip. Pomocí pravým tlačítkem extrahovat zde nebo extrahovat vše si ho rozbalíme a dostaneme se tady do této datové struktury. Tady máme soubory binární, takzvaný bin soubory. Ty nás zajímají a hlavně nás zajímají soubory, které jsou mod 1 LBT, FirstSky TX bin a mod 1 mod 2. Takže to jsou dva soubory určující mod rádia. Ty si teda připravíme, ty potřebujeme, jeden z těch souborů si musíme vybrat podle našeho typu rádia a následně si ho nakopírujeme potom na SD kartu. Takže teď uděláme v podstatě to, že si Horusa si normálně zapneme. Tak a na hlavní obrazovce si ho propojíme s počítačem. Objeví se nám ikonka USB a hru se nám objeví v počítači jako flash disky. Tak, potom co se nám objeví flash disky, máme tady disk, objeví se nám disk třeba Dčko, nebo je jakýkoliv jiný a tam máme soubory a tady těch souborů mám mnoho, ale nebo těch různých složek mám mnoho z vývoje. Ale důležité je, aby jsme na té SD kartě, ta SD karta bude mít 8 GB, si našli, po případě vytvořili adresář firmware a do něho si z úložiště nebo z toho našeho místa skopírujeme ten daný, dáme kopírovat a na Dčko, tady si to hezky uložíme. Tak, to znamená, na té SD kartě máme adresář firmware s velkýma písmenama a do toho si vložíme pouze a jenom jeden z těch souborů, který koresponduje s modem rádia LBT, FirstSky, je to .bin, to znamená binár. Tak, máme nakopírováno a momentálně můžeme v podstatě Horus odpojit od počítače a provést samostatnou aktualizaci. Tak, po nakopírování souboru v podstatě Horus pouze a jenom odpojíme z USBčka a rádio se nám vypne. A teď důležitý hmat je zmáčknout, podržet tlačítko Enter, to znamená kolečko, a Horus zapnout. Začne aktualizační proces, vidíme název souboru, který jsme tam uložili a vidíme nějaký postup aktualizace. Tak, hláška successful znamená, že nám proběhla aktualizace a my můžeme rádio vypnout. Druhým zapnutí už bez zmáčknutého tlačítka Enter pouze a jenom mačkáme spuštění, nám opět naběhne do standardního, jsme stejně někde zmáčkli, tak a máme zaktualizováno.
Pokud může se stát, že během toho dalšího spuštění dojde k vlastně k aktualizaci nějakých dalších komponent, jako je XJT modulu a podobně, to necháme proběhnout. Po dokončení toho je tam napsaný, že je potřeba restartovat rádio, takže provedeme restart a zase pomocí jenom tlačítka spuštění a je to hotovo. Takže takhle jednoduše se dá aktualizovat firmware vlastně v Horusu. Děkuju za pozornost a někdy příště.